Krásný den, jmenuji se Tomáš Smoček a vítám vás na stránkách mého projektu Jídlo je vášeň. Znáte to, někdy se daří lépe a někdy hůře. Tu se srazí majonéza, ta má dušené hovězí špatnou barvu nebo chuť, anebo je maso prostě vysušené. Vy si lámete hlavu a nevíte, proč se tyto věci dějí. Ve svých kurzech online vaření odpovídám na tyto otázky. Učím základy vaření a správnou techniku. Své vášni se věnuji profesionálně od roku 1999. Hostům ve své restauraci jsem připravoval tisíce a tisíce jídel. Připravoval jsem také svatby, rauty a cateringy pro stovky hostů. A právě mý hosté a také mé děti mi vnukli myšlenku, díky které jsem začal připravovat tento unikátní projekt, který je zaměřený právě na základy vaření, na správnou kuchařskou techniku a práci se surovinami.